Co, já se pojedete večer do Všeboře, jo? Do tý prdele. Nevím, kdo se takhle křižoval, ale někdo určitě. No, větší díru už jsem neviděl. No. Já říkám bráchovi, já říkám, poslouchej. Ty ukrajinská... No já už pak se nedávám... Říkám, poslouchej. Co tě tady láká? Ty potřebuješ jednoho debila, který ti tady bude sloužit, ale to já nebudu. No. No, tak si ho musím tady jinýho volat. No. Jo, no. To je díra, já prostě... To je díra. No a tebe to baví v tom paneláku na skalce a říkám, vlastně, když si každý den vyjdete, sednete si tak ve Chebu na náměstí, projdete se, to je krása, že jo? Jasně. No, to je nejhezčí. Podívám se, svobna vidím ženský. No jasný, no, tam nevidíte nic, no. No to nevidíš vůbec. No jasný, no. Sousedku možná. No a je pěkná sousedka. No ale. Co, olízal byste jí? Tak říkám, že ne, ale... to už je asi jiná kapitola. Jasný, no. No a to je konec. Tam je jeden týrosek a ten můj brácha, teda brácha, můj kámoš, co má ten kiosek, tomu už taky hrabe. No. Lidi čím stárnou, tak jsou blbější. Mm. Já tak těmu přijde a říkám, hele Miro, máme se leta. Já říkám, hele, nedávej mi toho Millera, vole, to se nedá bumbat, vole. Tam stojí a myslí si, že je mistr světa. Já říkám, víš co, já tady vědět musím. Ten kiosek si zavře a udělej z toho mateřskou školku. Úkol na mě jako tele. Ale já měl pravdu. No. Dobře, ten nebude prosperovat ani náhodou. Přitom on, když to začíná, tak já jsem mu vlastně pomohl nahoru tím, že jsem měl známý a dneska jsme se bavili o tom, že jsem jezdil v jednotě s pojízdnou prodejnou a bylo to špičkový, jo. Jenže pak tu pojízdnou prodejnou zrušili a šlo to do hlavy. Čo bylo, to bylo, ale na Všeboři. To je prdel světa. To je pro chataři, pro důchodce a pro brdce. No. Jasný, no. Tam žádnou šťabajznu nezbalíte, jenom sousedku, no, teda, jak jste říkal, no. Tady jich tady máte větší výběr v Chebu, že jo? No, tak tady to je podstatně jako... No, jasný. Je to sice náhoda... No, ale nějaká se najde, ne, tady. Ano, tak určitě. Vždycky se nějaká najde. A když ne, no, tak koukám z okna, z prvá. Jak tě tam může bavit? Já říkám, já nejsem Ukrajinec jako ty, vole. Prostě koukám z okna a něco se najde. No jasný, no, ale vždycky. Pustím si country a... Country máte rád, jo? Hrozně. Jo. To je dobrý, jo. To mám... já to tam mám tak špičkový, jo. Luxusní byt máte, jo? Prosím? Luxusní byt máte přímo, jo? Garzon. Že přímo luxusní byt máte, jo? Garzonka, ale malá, ale špičková. Jasný, jo. Žádný luxus, no normálně. To, když je to malý, tak se aspoň nemusí tolik uklízet, že jo? No, to je... Malá, ale dobrá. No, přesně. To je jako s babou, to máš to samé. No, jasný, no. A je to krásný. No, jasný, je to krása, no. Než se mrdat na nějaký zasraný Všeboři s nějakýma sousedama, vole, no, a není pokoj. Jasný, no. Tady nadávaj na cigány. Hmm. Já jsem s nima dělal 20 let, to pohodě. Jo, v pohodě byli. No. Jo, to je dobrý, no. Na ně musíš být prdej, jak se bojíš, tak seš prdej. No jasný, no, nesmíte ukázat strach, no. Správně. Musíte být tvrdej. Prdej, no tak. Ale prostě normální, no. No, tak. No. Ale je pravda, že nejhorší je srážka s brdcem. To je, no. Ne s alkoholikem. To je tady každý. No jasný, no, to je hodně lidí tady v Chebu, no. To je jednoduchý. Každý chytrý, jak
Nevadí, měl by si přestat pít, já říkám jo. Tak já vám to řeknu jinak. Je alkoholik veřejný. No. No, to jsem třeba já. No. Že si to nevšimnou mě no, jasný, no. Potom ten tajný, ten je v hospodě. No. Potom nejtajnější a ten je doma. No a co mi tady budou vykládat? No. No. Když vám to chutná, tak ať pijete, že jo? Jste šťastnej, tak je to dobrý. Tak šťastnej zrovna ne, no, ale jsem měl. Ale to je nejlepší, no. Všichni se tváří doma jako svatoušci. Mají takovýhle parohety. Ale její stará se jim kurví, chlasta. No. A to nikdo neví. No jasný. Co takový ty vole, ježišmarja. Na to jsem aspoň na rubinu. No jasný no, to je v pohodě no. Nejhorší, když to někdo kryje, no. Prosím? Nejhorší, když to někdo kryje, no. Tyjo, to je blbý, no. No co? Já neříkám, že to musím mít. Ne, nemusím. Jseš v takovým krásným historickým centrum. Jasný, no. Nedat si víno jako Karel Štvrtý. To by byla chyba. Nebo to čířem v různé historii. No. Já mám zrovna časák a tam je vlastně měl Brodský, který... To je nádhera. Jo. Prostě to je nádhera. A jestli to někomu vadí, že tady dřepy byla vlastně. No. Já jsem rád, když vás potkám, vy jste tady tak slavnej v tom Chebu. I kámošům, když říkám, že jsem vás potkal, tak říkají, ty vy jste si potkal toho tu legendu, jo? Mi říkají kámoši vždycky, když říkám, že jsem vás viděl. No jak... Kolik vám to jede do Všeboře dneska? Ve 4 někdy to jezdí? Ne, no. Brácha říkal, že jede nakoupit někam, já jsem ho poslal do toho. Já jdu do Lidlu a tamhle a tamhle a tamhle. Tak ať jede jenom. A říkáme se, že nám nečistí. Jasně. A on to. No nic, tak já si už půjdu, no, už taky budu muset. Tak se mějte na skle, ať žije Jack Norris. Tak to je pro. Děkuju za video, ať vám chutná víno. Tak na skle. Ještě nám něco řekněte tady na kameru, že se loučíte. Ať je Spojený státy americký. Přesně tak, tak na skle. Dámy a pánové, jak jsem mu dal to víno, tak jsem se pak tak po 15 minutách vracel kolem té lavičky, šel jsem kolem ní znova, tam kde seděl, tam kde jsem to s ním natáčel a koukám a to víno tam leželo na zemi, on to tam prostě nechal, frajer, to tam zapomněl, no. Tak jsem ho vzal jsem se ho takhle domů a dám mu to příště, až ho potkám.